ahoj lidi, tady Toby. Má mít červený iniciály a má to být YT, jako YouTube. Kde rajt, to je tam nebo tam? Tam, jo. Ten tvůj balonek, která nevidím. Ne. No, že jsi to úplně tady, ale že to... Jo, poslal, to je připojení. Třeba se, je to nejlepší. Jo, no, ale tady to stojí za to, na to, že jsi na YouTube, že jo. Cože? On už tak to opisal. Dáme nahoře jeden balonek. Jdeme. Ale kukuň tamhle nahoru, tam jeden se zaseknutej, vidíš to? Modrý. On se objeví, já vnuče se objeví. Jo. Ale počkej, poslal hodně lidí, když jsme tam půjde. Vidí, já to. A ty vole, ty, co jsi přicházal? Od podset. Pak kilometry vedle. Bezáč, pobečáč. Pokud byste to viděli ve videu někdo, tak to napište do komentů. Ale my taky nic nevidíme. Tohle tam vole, tam byly jako už ty trhy odbírají. A já tam byl úplně, tam plazí a trhá pál. Takže to nápad, že jste věci na nápad. Strašně moc lidí, kteří napíšou. Nápad. Aaaa. Jako no, fakt. No, pětra, ano, to je. No, byl jsi já v 8, no. Tak už to bylo kolik proudu. A já bylo. Já to dojdu. Takže... No tak každopádně, sorry za clickbait, ale teda, jo no. Aspoň vidíte tady tu krásu, až tady je. Tak se za taxíka odvěří asi 2 minuty. Dám, samozřejmě. To nejde, já nemám toto. Takhle dáme nejde. Já jsem tady nebe. Já jsem se tam potal asi hodinu, toto v kruhu. Když v stejném trhy jste zavřel asi 4x. A to už tady máte pejště, jako krát, jako jsem nějak viděl, nebo získá z kohoce, já z toho, že projdu. Jo, fakt? Všem. Neviděl jsem někde se. Ty dobře, že znovu já točím. Takže to dáte šít, jo. A červený. Tak, jo. Červený šít. A ty bají vrátky, jak to máš? Tam jsem. Tak jo, to už tam bude opa. Tak tady vidíte to i to. So proud, hele. A tamhle je znova. No tak nic, no. Tak ahoj lidi.